Maskerem. Ne, když se dáš trávě dovolenou. Třeba, tak já si tam trávě dovolenou hlavně s rodičema. A nebudeme jít vlastně i... máme společně večeři se všema příbuznýma. A těším se na to. A co si přeješ jak od Ježíška, tak do nového roku? Tak hlavně se těším na to, aby jsme byli všichni zdraví. Aby nás nic netrápilo. A od nového roku bych chtěl, aby to pokračovalo stejně. Spoluhráči na tebe prozradit, že jsi ještě do nedávna si v Ježíška věřil, tak už víš, jak to je. Vím, jak to je.